Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearnczech.com. Vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny a dnes se budeme zabývat instrumentálem. Instrumentál, jak už jsem řekla v minulém videu, je takzvaný 7. pád, který odpovídá na otázky kým nebo čím a který se používá hlavně po předložce s, ale může to být i v jiných případech. Prosím, podívejte se na předchozí video. V tomto videu budeme mluvit o formě nebo o změnách koncovek. Tak, budu se snažit to nějak zjednodušit, jak to půjde. Vlastně hlavní koncovky v instrumentálu jsou M, nebo někdy může být E s háčkem, nebo O a nebo I. Úplně nejčastější je ale koncovka M. Tak kdy se používá která z nich? Možná bude nejlepší začít uprostřed, protože to je úplně nejlehčí. Jestli má slovo na konci A, tak v instrumentálu bude O. Například jím palačinky se šlehačkou. Takže nominativ je šlehačka a se šlehačkou. Nebo piju džus s vodou. Nebo mluvím s kolegou. To je můj kolega a mluvím s kolegou. Tato změna není jenom pro femininum, pro ženský rod, ale jak tady vidíte, je taky pro mužský rod, pro maskulinum, pro mužský rod životný maskulinum animátum. Teď se podíváme na tu hlavní koncovku instrumentálu. Takže mužský rod životný i neživotný má plus M. Jestli má slovo na konci háček, d, t, ň, tak potom bude M s háčkem. Těch slov ale není tak mnoho. Tahle koncovka je ale taky pro neutrum. Jestli je na konci O, v instrumentálu bude M. Jestli je na konci v instrumentálu bude taky M. Takže já tady napíšu střední, to znamená neutrum. Jestli je na konci E nebo E s háčkem a je to slovo středního rodu, tak bude taky M a nebo M s háčkem nad E. Napíšeme si pár příkladů. Tak například jedu vlakem. To je vlak a já jedu vlakem. Nebo to je auto a já jedu autem. Nebo sejdeme se před muzeem. Takže tam je muzeum
ale sejdeme se před muzeem nebo před paladiem a podobně, nebo před obchodním centrem. No a na konci například jím polévku nebo chléb s vejcem. Takže vejce a s kým, čím, s vejcem. Nebo čekám před letištěm. Takže letiště má na konci háček, tak taky v instrumentálu je háček. No a ještě, kdy je na konci dlouhé měkké i, tak to je u ženského rodu. Je to koncovka ženského rodu. Konkrétně jsou to slova, která mají na konci nebo s háčkem. To se změní na dlouhé i, anebo slova ženského rodu, která mají na konci konsonant neboli souhlásku, tam potom přidáme dlouhé i. Například mluvím s kolegyní. Takže to je moje kolegyně, na konci je s háčkem, ale mluvím s kým, čím, s kolegyní. Nebo přišel někdo před chvílí, to znamená před momentem. Chvíle je krátký čas, takže před chvílí. Není to dlouho. Nebo jdu ulicí. To je ulice a já jdu kým, čím, ulicí. Nebo jím maso s rýží. Takže rýže je taky ženského rodu a já jím maso s rýží. Tak to máte pár příkladů slov, která mají na konci a teď ještě pár slov, která mají na konci konsonant neboli souhlásku. Například jedu tramvají. To je tramvaj, ženský rod a já jedu tramvají. Nebo čekám před garáží. Taky garáž je ženský rod. Nebo je to něco pod skříní. Tady je ještě důležité, že když je na konci háček tak ten potom v instrumentálu není. U d, t nebo n nebude háček. Možná to tady napíšu. Jestli bude na konci tak v instrumentálu by bylo dí, tí, ní, bez háčku. Jenom pro tahle 3 písmena. A ještě například jedna věta. Jím chleba se solí. Když přijde host, návštěva, je taková česká tradice nabídnout, dát hostovi chleba plus sůl se solí. Takže to je taky ženský rod, kde je na konci souhláska. Takže ještě tady podtrhnu. Velmi frekventovaná koncovka v instrumentálu a dlouhé i s čárkou jenom u ženského rodu. Taky asi přidám tu informaci i napsanou, to je ženský a
mužský životný rod. Tak, doufám, že to takhle stačilo, doufám, že tomu rozumíte a na stránkách www.ilearnczech.com můžete najít nějaká interaktivní cvičení, abyste si to vyzkoušeli. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru novinek na mém kanálu a jestli můžete, prosím podpořte mě taky jako mý patroni nebo i jednorázově na www.patreon.com/ilearnczech a nebo přes odkaz, který dám do karty videa a taky do popisu videa přes PayPal. Budu moc ráda, děkuji. Naschledanou.